budování té osobní značky prostě je jako maraton. Že to fakt, jak říkal Tomáš, vlastně ono se to mění v čase. Vy se měníte, vy se vyvíjíte, vaše podnikání se mění, možná vaše klientela se mění, cílovka, protože třeba jste začali na tom, že jste to dělali pro kámoše a míříte vlastně dneska už nějaký bonitnější klientele, třeba, co já vím, podle toho, co děláte. A samozřejmě tím se proměňuje i ta značka toho, na koho cílíte, jak ty věci komunikujete, co komunikujete, jak působíte, jak chcete působit, jakou máte udělanou grafiku k tomu a tak dále. Takže to samozřejmě se určitě mění. A je to maraton z toho, že já jsem chtěl dát takový jako příklad, abyste si představili někoho, koho jako znáte dobře, třeba já nevím, z hollywoodských herců. Jo. A že to vlastně souvisí s tím, ten maraton, že prostě člověk se slavným, protože když se někdo stane slavným, tak vlastně má nějakou osobní značku na něčem postavenou. Něco ho proslavilo. Možná nějaká role u těch herců, možná pojďte třeba plácnu Jason Momoa. Jo. To je takový ten obr prostě, který hrál v Game of Thrones toho Kala. Kala Droga, ten vlasatej s těma fousama, prostě namakanej, že jo. A předtím hrál Barbara Conana a teď prostě hrál, nevím, co všechno to hrál, Aquamana, a prostě on má ty vlasy, on má ty fousy, jo, když se pojďte na jeho Instagram, tak on tam prostě rozmáčkne plechovku piva a hodí tomahawka a řekne, já prostě jsem Jason Momoa, já piju pivo a házím tomahawky, jo. A prostě je to tenhle typ chlapa, prostě drsnej, nosí řetěz prostě u pasu, jezdí na motorce a to je vlastně ta jeho značka. Jo, i nejenom vizuálně, ale tím, kdo je, co ho zajímá, on leze po skalách prostě a dělá ty jako testosteronové věci, když to tak řeknu. Ne, samozřejmě jenom, ale on asi ho nedají do romantické komedie prostě. On asi má vtip, on by to asi jako zvládnul možná, ale myslím si, že pořád je to prostě jako nějaký ostrý týpek, který prostě někoho seřeže. Jo, a to prostě asi funguje v těch filmech a to je jeho osobní značka. A já jsem chtěl říct, že On začínal teda jako model nějaký na Havaji, prostě on fotil nějaký hadry prostě nebo něco, polonáhej prostě plavky a takovýhle věci. A vůbec neměl fousy a vůbec neměl vlasy, byl to takový vyšamponovaný, prostě opálený a nic proti ním, ale prostě byl úplně jiný než je teď, jako to tím chci říct. A jenom abych se dostal k tomu, co jsem chtěl říct, ten maraton, že vlastně on se nestal úspěšným Jasonem Momoou přes noc, jo. Vlastně takhle nevznikají ani umělci, ani prostě někdo má pocit, že teď mi to někdo psal, když jsme měli vlastně minule, jsme měli rozhovor s Lenou Polanský, z toho ilustratorského dua Tomsky Polanský, že se tady prostě najednou z ničeho nic objevili a byli prostě úžasní s tím, co přišli. Ale oni prostě se neobjevili 2 roky zpátky, oni už to dělají prostě x let a budovali prostě si tu svou značku a to svý duo a ty zakázky a ty klienty a jako nikdo se nestane jako celebritou prostě nebo hvězdou přes noc, jo? Jako nestane se, že někdo někoho objevil, jo. To, že nějaký agent hodil Momovi prostě Game of Thrones prostě nebo Barbara nebo co bylo první, myslím, že ten Barbar Conan, tak, což mimo mezi náma jako nebyl až tak dobrý film, ale nevadí, jemu to prostě hodilo ty další role, protože tam byl prostě drsnej a měl meč a měl dlouhý vlasy a měl svaly. A ten agent, který ho objevil a který tam našel vlastně tohle v něm, tak k tomu se to pravděpodobně dostalo, protože ten Momoa to dlouho budoval. A vemte si, že většina těch top hollywoodských herců, který prostě dneska vidíte v těch filmech, těch tříáčkových filmech, tak většinou hráli už jako děti. A pohybovali se u filmu jako děti. Jo, jako nevím, jestli zrovna Jason Momoa, prostě neznám, já jsem ho tady plácnul a teď ho tady furt jakoby otáčím, ale když si vezmete, já nevím, tak někoho drženskou třeba, Scarlett Johansson, tak prostě ta hrála už jako malá holka. Prostě a dneska je to nejlíp placená herečka Hollywoodu, jo. A to nemusíš jít tak jako daleko do těch top jako úrovní, ale prostě takhle to je, jo. Není to tak jako, že přijdete, takhle jako něco vymyslíte a najednou boom, jo. Ale, nebo i, jenom jsem to chtěl ještě doplnit, hned tě nechám mluvit, já vím, že jsem mluvil dlouhý monolog. Ale třeba ten Honza Řezáč, jo. On prostě teďka House of Řezáč, prostě dělají brutální ty weby, drahý weby, mají takovýhle brand a všechno. Ale on prostě, on už tady byl hrozně dlouho, že ten Honza. A nějak jako se k tomu dostával. On má tu značku teda, pokud se nepletu, tak on jí má trošku uměle vytvořenou,
nevím, jestli Adam Hrubý na tom spolupracoval, Myslím, ale že jo. že vlastně tu značku jako tvořili, jo? Že vlastně i to, co Honza v sobě měl, tak oni to ještě jako dostylizovali. On nosí ten prsten, to kvádro, ta mluva a oni jako pracovali na tom, aby on výrazný byl, jo? Ale něco v něm bylo a on už tady pracoval jako hrozně dlouho předtím. Že? Nebylo to tak, jako, že by najednou přišel, měl kvádro a prostě všichni mu padali k nohám, protože napsal knížku. Jo? To všechno jako dotváří to, co on je a co už dělá dlouho. No. Tak, pardon, až mě z toho skoro bolí pusa. Já jsem jenom chtěl říct, že samozřejmě malí cíle jsou pro sraby, jo, ale nemotivujeme vás úplně stát se hollywoodskou hvězdou Ačkový kategorie. Já jsem chtěl dát jen výrazný příklad. Michal chtěl jenom dát výrazný příklad, na kterým se hezky dá ukázat, že to je běh na dlouhou trať a že to je spousta práce, že to prostě se musí oddřít.